Klapka. Vítám vás dneska u videa. Bude neuvěřitelný, bude to cvičení, takové okénko kulturistické. Máme si nějaké okénko se suplementy, takže používám tyto suplementy. Značku nechci zmiňovat, jo, přijde mi to trochu. Takže dáme se na nějaký BCAčko, všichni říkají, že jsou na hovno, mě prostě chutnají, takže se tam prostě dám. Ale jsou na chuť, na svaly, je to na vás. Tak, teď to rozmixuju, tady u nás. Dal jsem vás do fitka Factory, jakož to je jaký domácí fitko. Jo, já tam reakuju tomu, že tady nemusíte jako mít módní přehlídku, jo. Můžete přijít smradlavý, chlupatý a všem je to úplně jedno. Klidně vás pozdravím, takže v pohodě. Tak, co bych vám řekl dalšího, je to zajímavého. Blíží se uče Extreme Fit Cup, jo? Kdy máme Extreme Fit Cup? Se lidi či připravovat, jo? Počkej, Extreme Fit Cup bude v květnu někdy. No, tak v květnu. A nevím přesně datum. A pak bude ještě jeden Extreme Fit Cup, no. Který ještě není vlastně, už o tom mluvil Vlastík. No. To bude vlastně benchařský a tahovej, vlastně se může zúčastnit tahovej. Super, a pozor, ale bude to u Lucky Bílý, jako. Je v té její hospodě, v těch Otvovicích, a bude to velký, budou tam nějaký celebrity tak prostě to a tady ty věci. Jo, to co tam uvidíme, no. To je dobrý, takže tam určitě, tak kdy teda, to je 8.8. 8.8, jak to máte času ještě něco potat. No. A ten Extreme Fit Cup květen, to je jako ráda. Já vždycky začínám dietu 5 měsíců, abych mohl 2 měsíce prasit a pak jako začít dietu, takže v pohodě. No, dáme tohle. Co jiného, my se poručíme tady, co používáme za suplementy. Používám vždycky vitamíny, C-čko, magnésko, zinek, D-čko, protein breaky, ty používám nejvíc asi, protože mě se nechce vařit. Já prostě hodím 4 odměrky, vy si dejte radši 3, jak to nepřiháníte. Měl jsem se 4, začal jsem se bát sám sebe. Přitom strach a peníze jsem nikdy neměl. No nic, stačí mi ty moje tipy. Dál používám, co ještě mám? Agres, jo, tak to je jasný, BCAAčka, glutamin. Pak Fatal používám, vždycky jako ráno na kardio. A teď asi vše. A pak ty tyčinky, no, ale ty jsou jako zrádný samozřejmě. Ono, když to máte doma jak supermarketu, když dostanete celou krabici, tak se nedáte jednu denně, že? To jakoby je blbý. No, mimochodem mi došlo, můžu sobě na další krabici. Začínáš vždycky stahováním? Vždycky, začal bych stahováním a vždycky dám kulovry. Jo. Se to je kontrolovaně, kontrakt tam od svazu pod kontrol. Kde se něco nahazovat. A pro věc, já mám nejlepší, když se někdo stahuje a dělá to takhle. No jasně. Ty prostě vždycky měl ty kulovry, si je pod sebou. Máš to stáhnout, tak tam takhle. Ty prostě nemůžu být takhle. Takhle se je na hovno a ty si myslím, že chci. Prostě. A střídáš to, dáš za hlavu nebo přes hlavu, nebo jenom ale před hlavu? Ale za hlavu to nedám, on mám to strašně špatnou. Takže když už za hlavu, tak to je pár tak hlas. Tak to je s tím. Takže řeším, a pak jezdím to bylo na konci, tak tím plavání, taky rehorotační cviky. Aha. Já mám za hlavu, mi funguje líp, že mě nejde ani tohle, to vůbec nic necítím, a za hlavu to nejde. Takže na tím plavání to bude na konci, takže tak. Tam je plouvé. Spousta lidí vyjde tak, že vytáhnejí ty ramena. No, to je jaký rovný. Ramena měla být zasezený, furt zafixovaný, aby se dotáhli zádama. Jo, spousta lidí vyjde tak, že jde záda, vytáhnejí se ramen. Jo, tak uvolníte úplně ten tendy. To se stalo z toho takovéhle modní cvik dost, mně přijde. Vidím to hodně jako mladý lehoučký kutky to dělat. Myslíš si, že to má pro ně význam, když neprocetí ten... Já si myslím, že cokoliv dělat, když to děláš době jako biomechanicky, jako to takové hovno. Pokud nejsi samozřejmě, jsi asi lifter, tam něco takového, a když mrtvolu, tak ti to zvednou, když je to nějak, ale pokud jsi jako kulturista, nebo nějak jako dát ten sval,
tak to musíš procedit, tím pádem musíš čip jako mechanicky správně, abys prostě sám v tenzi a nejde jen od domů, ale i nahoru, že jo, ale tím slovem, že spousta jí to prostě stáhne, pustí. To si myslím, že akorát věc. Ale rozhodně třeba dřív bylo, že čínkou, tak to mi třeba vůbec nešlo. To jsem se vždycky mám. They don't know me cause I'm cold winning. Always in the ninth I close innings. Always in my mind, don't know quitting. I'ma be the one that blows up in it. You gon' be the one that shows up missing. I'ma be the one that knows my mission. You gon' be the one with no ambition. I'ma make you take it all back. You ain't never gonna get me, man, I'm too fast. Call me the juice, that 40 odd cash. Always look forward, no, never look back. I just spit the truth, better listen to my past. Get me up in the booth and I put them on my vest. When I spit the truth, they all listen to the rest. Got nothing to lose, so I put them in the bed. That's what I do, hard work always lasts. And the pain's not an act, though it hurts real bad. But you have to attack what you want to attract. Or you're gonna look back and regret what you lack. Everybody knows that's a fact, yeah. I just want my words to impact, yeah. I just want my words to all last, yeah. Not sorry if I put you on blast. They know just what they see on the outside. They don't know just what I'm like on the inside. If you knew what I could do, you'd watch your backside. If you knew what I could do, you'd stay in at night. I'm the type of dude you don't wanna fuck with. I'm the type of dude enough is enough, bitch. I'm the type of dude who never gets complacent. Další supresi. Tohle je zim kročer, předový procentil. Jsem to stahovat tak kontrolovaně, zmášnu to je do spodku. A dělo Včko neuvěřitelně na tom koupání. A pak, jdu zhlednu rukou a dám si to jakoby zase mačkou ještě víc do spodku. Aby to Včko bylo ještě větší. Koukám, že to hodně supinuješ to, to zápěstí. To jim se teď prostě kontrakcí co nejvíc, no. Jako se snažím jako štejdu, já nevypadám co nejvíc, ale jsem se co nejvíc kvalitnit, aby na podzim jsem byl jako kvalitnější, to nebylo takový, že přijdu větší, nebo tohle, ale chci to zkvalitnit, protože se nesnažím jak napírat, ale ten sval jako vytrtit celý ten trénink, co nejvíc. To má prostě kvalita. Ty děláš super série v každém tréninku, nebo jo, to je nějaká jako výjimka teď? Jo, jako, že... ale já vždycky jenom tak, že tak, jak to chci zkvalitnit, tak se snažím to prostě jakoby spíš zeptit, než tam dá nějaký těžký váhy. Nebo jakoby těžký váhy jezdí na nohy. Já to udělám tak, že jezdím záda, ty jezdím taky supersety, prsa, jezdím jakoby silovej na 3-4 cviky, pak nohy, tam mám k tomu mrtvolu, třeba do mrtvolu, pak jdu dře, a pak jdem nějaký nohy. To mám jeden nohy, to spíš silový. No a ramena, teď moc nejezdím, a ruce, jak se mi chce, jako tak. Teď to beru spíš takhle takový ty nedostatky, no, že jsem měl tu šířku za celý ovenčí a ty prsa jsem měl špatný. To ostatní se prostě dělá větě, takzvaně. Dáme jako pumpičku, jenom takový závěr. Cítíš to něco special, nebo děláš to něco něčemu no, special? Special, fakt se nejmu kontrakci techniku mít jakože dobrou. A jinak jako nevím special, ani nevím takový to, že jako 4 týdny ti funguje tohle a po 4 týdny tohle. Já mám zranit celou jedu ten vždycky furt stejně. Pak samozřejmě v závěru přípravy, no, kde se bojím těch těžký vah, protože netám 300 na zvoli, nedřeš můžu 300. Já mám řekl něco normálního, třeba 250, něco jako co zakážu celý. A jak to je to takhle, protože já jsem nikdy to nehral žádný, tak možná prostě nikdy nebyl dobrý kulturista. Kdo ví? Ne, jo, tak mě to baví prostě, takže mě to baví. A tím to je, jo, co mě nebylo koukat do plánu. Míša, teď si schoď na 70% a odejď 10 opakování, dobře. Prostě jen tak, jak můžu, buď můžu nebo nemůžu. Ještě takový těžce. Jakože naházím tu ročku.
Máme další cvik. Měli tady přijít tak v sedě. A kombinujeme se s přítelem jako jednoduškou předkolou na kladce. Vyhovuje ti to víc než třeba kladka, nebo to střídáš? Jo, já to je pak. Já to jako předeřívací cvik a pak je vlastně ještě kladky předou rukou. Aha. V některých kletách zakončuju to veslem. To je jakoby pumpovací trénink. Jdeme to. To vypadlo z hlavy. Jo, chtěl jsem říct, že to úplně nevypadá, že tam jsme vlastně všechny zaužili, on to asi lehký, ví, teda, nebo co? No, jako, on prostě sílu, jakoby. Prostě kladiva, udělali svoji práci. Ne, já nevím. Jenom si, jakoby, to jsem vlastně zvedla, jako primárně. Na to, že jsme v době očisty takzvaně, tak je to docela v pohodě. Hmm. A už vím, co jsem se chtěl zeptat. To víš, stáří. Chápu. Počítáš to, ty série, nebo vůbec? Ale vždycky počítám první dvě zahřívací, po to, jak jsem silový na tom, jedna dvě zahřívací, pak je vždycky tři pracovní cca. Někdy čtyři se mi chce, někdy se mi chce úplně. To je hlady prostě. Towards the darkness, the light at the end wasn't put there by no novice. My hand dyke stands, so welcome to my office. No time to repent, we're building and not stopping. Gonna take it slow, and we gon' make it out this hole. And ain't nobody stopping us, no. So watch me as I go, watch me as I grow. And we ain't gonna take it slow. Tak. Tyvo, ty ti dají, vole, počkej, že si mlátíš a hodně. Jo, víš, a to je právě proto na to fitko. Víš, mlátit s tím tady, plivat tady můžeš. Všechno. Jo, a jak dlouho tady vůbec vlastně cvičíš? Dlouho, já už třeba tak 8 let jsem. Jo. Jak tam jako v začátku byl kýzeň, že mám biceps prsa, jo. Jsem dělal tak už dlouho. Tak jsem jel na pumpu a biceps, že jo, před diskotékou. A pak jsem začal jít v 18, jo, ten asi. Ten často jsem chodil určitě. Já si pamatuju ještě Burák, když jsem chodil. No, Karel Braný si ho pamatuju. Taky, Karel Braný byl, no. Lina, nevím, kdo jsem mohl začít. Jednu chvíli tady bylo docela do závodníků, si pamatuju. Že jo, Popelář jsem chodil, jo, a všichni tady, a pak jsem přijíš jako v 18, a máš 73 kg, vidíš je v té šatně, že jo. No. Tak jsem vždycky přišel, dobrej, jak se máte? Až jsem se zařekl. No jasně, ne. A tady máš i klienty, nebo ty máš jako jinde? No, já to chtěl, já jako trénu víc, ve fitinu měličký. Jsem moje dobrý, zaparkuješ, máš tam metro, takže já jsem to dával tak jako, taky to nic mi taky rád, ale podle času. Jako nic jsem ve fitinu, tady jsem tak jako 100 hodin okolo. Takhle? No rád. But that 5% of pressure's why I'm still in the game. And I exceed every measure by hard work, I'll explain. It's early mornings and late nights. It's fight and sleep, that's the hardest fight. But when you sleep, someone's passing by. You better try harder and fight smarter to go farther. Become your own monster, call a self-starter. We're gonna take it slow, and we gonna make it out this hole. And ain't nobody stopping us, no. So watch me as I go. Tak, je už 40, jakož než bych měl větší váhu, a já mám radši všechno jako zmáčku. Jo, už dotáhnu tím svalem, zmáčku to přesto, držím to svalem dolů. Jo, jasně, pak někdy taky ty naházen trošku. Já jsem to vzal ze zora a bylo vidět, že to tam taháš vlastně co nejvíc no, nahoru. My se prostě v těch zádech dostaneme. Já prostě takže těch zára, chceme mít zvyšet zára. Což ramena, ramena. Ale to bylo takže tím prsa, řeknu si ty pacienty ramena. Asi. Prostě u těma stěla. Tam se zádama jezdíš ještě nějakou partii, nebo jenom svalo? Jako, teď to mám fakt takový, že se nechci přetrénovat. Třeba bylo spousta lidí furt. Víš, mám dvouhodinový tréninky, šestkrát v týdnu. To já teď nedělám, jako mě to přijde teď úplně v té fázi. Se nějak jako
aby se hormonální lezo jakoby zlepšila. Mm-hmm. A my jsem se trénoval. Jakoby, takže já tezím tak, že do té hodky, když to stihnu, dám tam třeba biceps, nebo zadní na bram, ale už jsem nejezdím. But soon enough, everything starts to change. As you grow up, nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant, or something sane. But yo, whatever happened to the sky was the limit. Even up with music, never thought it was a gimmick. I worked so hard on every tune and everything. Co k tomu říct? Jeden vesel na závěr. Už jenom tak jako dojíždění, třeba 15 pokání. Ale to vypadá teď můj trénink, no. Je to chabý, je to slabý, ale i to je součást progresu, a to musí být, takže to musí protrpět. Prostě. Takže máš teďka jakou jakoby odpočinkovou, spíš jo, vlastně to vidíš. To beru tak, že to beru tak, že jako to neřeším vůbec. Ono to tady vypadá bohužel mě vždycky, ale to je prostě součást, já to prostě takhle mám. A jakoby, i tak se každý rok jakoby musím říct, že zlepšu, tak nic se mi jen zatím. Jasně. Ty jsi teďka vlastně začal podnikat, můžeme to klidně tady propálit. Jasná věc, hele, máme barbershop. Docela se rozjel, musím říct, že jako super. Já jsem se na to vzpomněl, jak jsi načesaný. Jo, ty baví, to je upravený. Ale to, hele, nezvím se Tuzex, Boyen Stick, jo, Vexel zpátky na Václaváku, máme to v Opetelový 15, což je na Václaváku skoro, a teď možná budeme otvírat ještě jeden, ale to se uvidí. Takže kdo byste chtěl, přijďte tam, když tam ukážete konec tohoto videa, má 20% slevu. Tak snad to uslyšíme přesto. Snad to jo. Jak to opakuje, hele, tam ale, má ti s tím. Když ukážete tohle konec toho videa, když ukážete, že konec tohoto videa, tak máte 20% slevu na střih. Stačí nám najet, ukázat to kadeřníkovi a je to. Tak paráda. Proč ne? Tak paráda.